Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z American Truck Simulatoru. Tuhle sérii jsem natáčel asi 5 týdnů, takže jsem se k tomu trošku vrátil. A mám takový nový koncept, jak tady tohle natáčet společně i s Euro Truck Simulatorem. Už to nebude průběh v tom příběhu, v té kariéře, ale bude to prostě random jízdy s random. Ukážeme si nějaký prostě namodovaný traky, namodovaný návěsy, vždycky vyberu nějakou kombinaci traku a návěsu, třeba to nějak i sladím a vyberu nějakou trasu a tu si zajedem, bude to podle mě takový zajímavější a ukážem si hodně i novinky, takže tak. Dneska jsme tady v novém DLC Oklahoma a jedeme z Oklahoma City, asi to tady přepnu, jedeme z Oklahoma City do McAllisteru. A vezeme latě, 22 tun latí, takže máme tady i double návěs takovej, takže to dneska bude zajímavý. A vzali jsme si tady tohle nový Volvo VNL 2022, pokud se nemýlím. Takže se na dnešní jízdu je fakt jako proč těšit a můžeme jít na to. Tak, já si myslím, že to nemusíme zbytečně okecávat. Můžeme si nastartovat. Máme denní svícení, takže světla řešit nemusíme. Tak opatrně. No už na tom traku trošku cítím, jak je to takový těžší. Tak musíme si tady k té bráně trošku víc nadjet. Tak, to jsem si nadjel až moc. Čumákem jsme trošku na trávě, ale v pohodě. Tak, tady doprava na křižovatce. Necháme si tam hodně prostoru, protože on ten druhý přívěs fakt vybočuje. Není to bůhví jak dlouhá trasa dneska, ale spolkl jsem si tlačítko. Ale myslím si, že uvidíme aspoň velkou část nové mapy, nového DLC. Ještě teda jednou je to stát Oklahoma. Tyjo, nevěděl jsem, že jezdí double návěsy a i normálně v AI dopravě. Ale asi jo. Tak, pojedeme určitě nějakou část po dálnici. Když se tady na to podíváme. No, tady se teď dáme hezky na dálnici. Ale nebude to fakt nějak dlouhý. Já se ještě tak podívám ještě na celkovou mapu. Bychom mohli se podívat. Jo, tady vidíte vlastně, jak tady ten celý stát Oklahoma. Ono to není bůhví jak velký DLCčko, ale myslím si, že to stačí. A tady máme dnešní trasu, tady ani není jako nějak na výběr nějaký. Tady vlastně jsou to všechno, až tady na nějaký výjimky, tak jsou to všechno dálnice, no. Takže, ale to vůbec nevadí, aspoň uvidíme, jak tady vypadá prostě ta příroda a tak dále. Takhle kolem dálnice. Jo, a máme to fakt blízko dneska, takže dneska to nebude bůh ví jak dlouhý videjko. Ale doufám, že se vám tady ten nový typ nebo ten koncept videí z ETSK a ATSK bude líbit. Protože za mě už to bylo takový nudný, jo. Ta kariéra. Protože tam byl prostě malý postup. To bych musel natáčet fakt často, aby tam byl nějaký znatelný posun prostě mezi videama. A hlavně by to musel být dlouhý video. Takhle si fakt odprezentujem nějaký úplně super, už mám úplně nápady na super nějaký kombinace prostě tahače a návěsu. Zvlášť hlavně na ETSku. A tady zas trošku aspoň i v nějakých klasických tracích budeme objevovat tu starou část Ameriky. Tu starší část Ameriky.
Takže na to se fakt těším. Tak, my se tady budeme muset dát do toho levýho pruhu. A hlídání mrtvého úhlu funguje bezvadně. Tak, tady je 60, ale jako nemáme úplně nejsilnější motor. Je to teda motor Volvo, není to žádný třeba Caterpillar nebo tak, ale máme tady Volvo. A my se tady ještě dáváme. Tak tady musíme počkat. Tak to jsem nevěděl, za to se omlouvám. Máme tady teda motor Volvo, ale v té nejsilnější konfiguraci mám pocit, že to máme nějakých 460 koní. Což je jako poměrně slušný, ale on samozřejmě i ten truck je masivní a velký a těžký. Ale vezeme taky docela dost těžký náklad. Takže se s tím trošku ten motor pere. Asi by příště nebylo od věci vzít nějaký silnější motor. Tak tady to maličku přišlápnu. A tady to už vede trošku z kopce, takže to tak necháme jako s takovým výběhem. Tady máme nějaké letiště. Nice. Celkově se to zase posunulo o úroveň dál, prostě ta mapa. Jo, ta vegetace tady prostě strašně pěkná. Ono je to samozřejmě pěkný i v ostatních státech, ale tohle je jako nejnovější. Myslím, že to vyšlo 1. srpna a je to na Steamu za 12 euro. Takže doporučuji koupit prostě to, kdo má rád sérii American Truck Simulator, tak si myslím, že to je takový ten must have produkt, takže tam není jako o čem. A už asi proběhlo i několik aktualizací od doby, co jsem nenatáčel, minimálně jedna nová verze tam je. Máme tady ABS-ko, takže Anti-Braking Lock System by to mělo být. Asi víte, co je ABS, to znamená, že se vám nezablokujou kola, když na to šlápnete, na tu brzdu, když ji zadupnete. A pak je tady i kontrola trakce. Jo, ale jde i vypnout, jde to i deaktivovat, to znamená, že pak můžete klidně s trakem driftovat. A jde i teda deaktivovat to ABS-ko, jo, ale asi bych to jako nedoporučoval. Normálně to taky v autě máte zaplý a neřešíte to nikdy, že jo. Musím teda uznat, že se tady s tím trakem fakt jezdí pěkně. Mám pocit, že v minulém videu, ne už v předminulém videu asi vlastně z... A nebo minulý, teď si nejsem jistý, ale v nějakým... V jednom ze dvou minulých, posledních videí z ATSka, tak jsme si tady ten trak vlastně představovali. To byla jako úplná novinka v té hře. A musím říct, že jako líbí se mně, no. Má to prostě něco i z toho evropského Volva, takže je to pro evropský řidiče v Americe to takový bližší, no, tady to Volvo. Tak, pořád tady máme 75 a bylo tam minimum speed 60. Což je teda taky hustý. Já vím, že i u nás je nějaká minimální rychlost na dálnici, ale to je fakt minimum speed 60. My teď jenom 57, že jo. To by nám jako asi nic neudělali, ale... Ale prostě nám to bohužel trvá, než vytáhneme na těch 60. Jestli vůbec, už nám rychlost dokonce klesá.
tak, ale tady to je trošku z kopečka, takže tady to vytáhnem. Hodně klopený dálnice tady si tak jako všímám jsou, nebo zatáčky na dálnicích. Což je jako fajn, protože aspoň tu zatáčku můžete projet vlastně ve vyšší rychlosti. Tady policie, bacha, trošku najíždím do toho levýho pruhu. A pěkná benzinka teda musím říct. Taková ta velká, klasická, a kolik je tam stojanů, tyjo. Tak on je to pro oba směry, takže logicky, že tam musí být víc stojanů. Tak, doufám, že ten mě tam nějakým způsobem nevjede. Jasně, že mě tam vjede. Jako já jsem docela rozjetý, no. Mýtné jsem zaplatil $8, to jde. A to ani nemám žádný vlastně mod na nějakou tu oblohu reálnější, na textury prostě počasí. A musím říct, že to vypadá fakt pěkně. Teď je takový trošku zataženo. Super. To tady máme dokonce 80, no teď už je tady 75, ale bylo tady 80. Tak, ale my stejně sjíždíme až teda tady ten vnitřní sjezd, takže už budeme maličko brzdit. Jinak ještě bych chtěl taky oznámit, že za nějaký 2 týdny vychází závodní taková arkádovější hra The Crew Motorfest a rozhodně plánuju z toho dělat nějaký videa, takže nevím, jestli to bude celá série, protože já si myslím, že tu hru budu chtít hrát bokem a i jako mimo natáčení, ale ještě uvidím, ještě se rozhodnu, ale rozhodně z toho budou vycházet nějaký videa, protože teda ta hra je brutální. Já jsem nikdy nehrál The Crew jedničku ani dvojku, ale ty hry vím, že byly to takový ty open world závodní hry, arkádový, řekněme, napůl arkády, napůl simulátory. Ale tady se to prej hodně přiblížilo tomu simulátoru díky ovládáním autů a tak dále. Jo, takže ovládání auta by tam mělo být na daleko lepší úrovni, jak v předešlých dílech. Takže se na to fakt zvědavej. Takže na to se taky můžete těšit. Samozřejmě bude vycházet pořád OMSI 2, ale za, myslím si, že během pár týdnů, maximálně měsíců, tak vychází i CS 2, takže Counter-Strike 2. A na to se taky těším. S klukama hrajeme skoro každý den CSGO, takže CS 2 rozhodně budu natáčet, na to se fakt mega těším taky. Ale to všechno uvidíte, až to bude aktuální. Tady se nám trošku naklání trak. A my jedeme tady rovně. Tak, zapneme výstražáky, už jsme tady. Tady přes ten kanál bych měl trošku pomalej asi. Tak, kam pak to chcete hodit? Někam doprava. Tak to dáme doprava, no. Já jsem si nevypl. OK, já jsem si nevypl to zkušený parkování přes pro double návěsy. A to jako je bez šance, jo. Já jsem už několikrát se pokoušel zaparkovat double a to prostě nejde, jo. Na to bohužel nemám mozkový buňky, takže
To bohužel tady přenechám. Já když dám enter, tak přeskočím parkování. Takže já tady ještě někde udělám nějaký pěkný screenshot a myslím si, že můžem ukončit video. Tak jo, takže chvilku jsem se tady zkoušel motat, ale bohužel teda vůbec samozřejmě to nešlo, tak jsem tady aspoň takhle zastavil. Takže tady jenom ukončíme video a pak já ukončím tu zakázku po videu. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Doufám, že ještě jednou se vám líbí tenhle nový koncept. To znamená, že už to nebude zaměřený úplně na tu kariéru, spíš vůbec, ale bude to spíš zaměřený na ty traky a na tu mapu, prostě na tu samotnou hru, ale ne na ten postup v kariéře, protože co si budem, ten je trošku nudný a hodí se to spíš na nějaký dlouhodobější hraní, ale bohužel na ty videa už to úplně zas tak není. Tak jo, takže já se s váma loučím, dejte mě vědět, co si o tomhle myslíte a zase u dalšího videa, zase ahoj.